Ty jsi říkával, že vedeš s režimem vlastně takový jako podvojný účetnictví. Že? Na jedné straně ty kriminály a na druhé straně to, že jim vlastně kazíš v úzovkách mládež nebo 2 generace, že si jim zkazil. Jak to vidíš? No tak pokud jde o ten minulý režim, tak s ním bych řekl, že jsem vyhrál. Pokud jde o ten současný režim, tak na rozdíl od toho minulého nemám nejmenší tušení, jak by se proti tomu dalo bojovat. Myslím, že ten pseudokapitalismus, ta globální nadvláda peněz a blbosti, ta pseudokultura těch takzvaných celebrit a ty obecní zhovadilosti útočí na všechny smysly kohokoliv. Nemůžu říct, že bych s tímhletím režimem prohrál, protože já s ním nebojuju, ale myslím, že on vyhrál nad námi nade všemi.